Moji milí diváci, dnes jsem zavítala do nemocničního prostředí, konkrétně fakultní nemocnice na Lochotíně, vchodu B a 8. patra a stojím před dveřmi ordinace docenta Samuela Vokurky. Snad nás pustí dovnitř. Hned jak nám usmělý docent Vokurka otevřel, zahrnula jsem ho mnoha otázkami. Ta první se samozřejmě týkala jeho lékařské profese, která je nejen jeho prací, ale z mého pohledu i jeho životním posláním. Já jsem první doktor vlastně v celé naší generaci, nebo v celé teda té historii rodiny, tak jsem první. A čím to? Nevím, asi to tak bylo dáno, jestli osud. Myslel jsem si, že bych něco v té medicíně mohl dobrého přinést lidem, takže jsem se rozhodl jít na medicínu. A to i úspěšně vystudoval a dnes působí jako zástupce primáře na plzeňském hemato-onkologickém oddělení fakultní nemocnice, kde byl ještě před pár lety primářem slavný doktor Vladimír Koza. Jak na tohoto svého předchůdce a životního učitele vzpomíná docent Vokurka? Pan primář Koza je pro mě hodně velkým člověkem, učitelem, možná by se dalo říct i takovým svým způsobem otcem, co se týče hematoonkologie, transplantací a hlavně nadace pro transplantace kostní dřeně. A jak vlastně dárcovství kostní dřeně funguje? Funguje to tak, že nejdřív člověku vezmete krev, tu vlastně porovnáte s celkovým registrem a když se jeho DNA shoduje, tak potom ho oslovíte, aby daroval svou kostní dřeň a může tím i někomu zachránit život, bo tak to bývá. První krok je přesně tak, nabrat tu krev, nechat vyšetřit základní transplantační znaky a dát dárce do databáze a potom vlastně se čeká, jestli se objeví nějaký pacient, který potřebuje transplantovat a teprve v tu chvíli se začínají porovnávat v té databázi transplantační znaky a případně, když už je někdo trošku shodný, podobný, tak se teprve vyzve na takové potvrzovací do vyšetření té krve a teprve, když to všechno klapne, tak se jde k odběru. Takže já, když dnes mi odeberete moji krev a vlastně porovnáte mou DNA, jaká je šance, že bych mohla tím někomu zachránit život nebo mu pomoci? Ta šance, pokud jim tak v tuto chvíli se pohybuje zhruba, tak jeden dárce ze 400 bude skutečně potom odebrán a může darovat kostní dřeň. A kde se například takový vytížený lékařský mozek odreagovává? Víme, že si zajdete rád do opery. Na čem jste byl naposledy? Tak naposledy jsme byli s kamarádkou Jitkou Langerovou v Praze na Rusalce. Bylo to úžasný. Já jsem, co se týče oper, tak jsem teprve začátečník. A v tom volném čase se snažím věnovat hodně tedy nadaci. Ta práce pro nadaci mě teď hodně, jak bych řekl, ne vyčerpává, ale toho času bere opravdu dost, ale je to milá práce se spoustu zajímavými lidmi. Takže při té nadační činnosti si v podstatě odpočinu. Těším se teď, že začne jaro, léto, takže bude víc času chodit někam ven na výlety. Mám dva syny, takže pro ty určitě vždycky bude potřeba vymyslet něco zajímavého. Vy nejen, že jste doktor, máte také titul PhD a nedávno jste získal i titul docenta. Jak se vám to povedlo, protože jste poměrně mladý na tento titul a musela to být velká dřina, co? Tak dřina to byla. Musím zase poděkovat a vzpomenout pana primáře Kozu, protože kdyby nebylo jeho, tak člověk nemůže podávat výkony nebo by se mohl snažit, ale bylo by to mnohem těžší, takže já mu děkuju samozřejmě za podporu i to, že vlastně k té docentuře mě svým způsobem navedl. Říká se, že nemocnice je svět ve světě. Pacienti tam samozřejmě chodí neradi, ale co lékaři a konkrétně tedy docent Vokurka? Jak se cítí v prostředí fakultní nemocnice? Co se týče tady našeho oddělení, tak v podstatě jaksi není úplně kam jít za lepším, co se týče té pracovní prestiže a těch výkonů, které provádíme. Protože ten rozsah léčby našich pacientů, transplantace, tak v podstatě nemá v naší republice ani v zahraničí v podstatě nějakou velikou konkurenci. Určité srovnání té kvality samozřejmě by bylo v západní Evropě, ale já jsem spíš takový domáčtější typ.
takže moc jako zaječí úmysly nemám. Dále mě zajímalo, jaký má pan docent názor na seriály z nemocničního prostředí a jestli se alespoň trochu podobají reálné lékařské profesi. Nemocnice na kraji města, to byla v podstatě taková trošku pořád romantika, ještě mně to přijde. A to takhle ve skutečnosti není, ty vlastně média, filmy, seriály nám předkládají tu realitu úplně jinak. Podle vás. Já si myslím, že to tam, ta realita je opravdu jiná. A v čem? No, jiná je v tom, že si myslím, že co se týče těch televizí, tak řada výkonů nebo rozhodnutí tam působí strašně dramaticky a strašně akčně a to, co se tam třeba děje, tak v podstatě se děje během pár minut, přijede pacient, během pár minut se ví diagnóza, během pár minut je odoperovaný, během pár minut se v podstatě najde dárce, provede se transplantace, tak ve skutečnosti opravdu řada věcí trvá dny, týdny, měsíce, než se něco třeba rozúzlí a než se třeba ten pacient opravdu dá prohlásit za vyléčeného. V poslední řadě by mě zajímalo, jak ze své fundované pozice vidíte současnou situaci zdravotnictví v České republice. Co, v čem jsme dobří a co naopak nám chybí a měli bychom dotáhnout? Jako vzkaz pro ministra třeba. Vzkaz pro pana ministra. Tam je bohužel, co se ministerstva zdravotnictví týče, tak je to ministerstvo, kde se opravdu dlouho pan ministr neohřeje ve své funkci, takže možná i když by měl nebo mívali jeho předchůdci nějaké ambice nebo plány, tak ne vždycky se úplně asi podařilo dotáhnout do konce. České zdravotnictví si myslím problémem v poslední době je neskutečná administrativní zátěž doktorů a sester a z toho vyplývající narůstající jakoby tlak emoční i fyzický na to mít v pořádku dokumentaci, papíry a mám někdy i obavu, že pak se dostáváme do velkého stresu, protože nechcete samozřejmě připravit pacienta o ten komfort ošetřovatelské nebo lékařské péče a dostáváte se do opravdu velkého tlaku. A teď malý vzkaz vám, divákům, od docenta Vokurky. Já bych vám chtěl, milí diváci, a vám, milá paní direktorko, popřát všechno dobré do dalšího života, abyste nikdy netrpěli žádnými nemocemi, abyste se měli rádi, abyste pokud možno našli ve svém životě co nejvíce štěstí a pohody, radosti a pokud to bude možné, aby jsme se snažili, i když je to někdy hodně těžký a i když se člověk snaží a nejde to, aby jsme se snažili být k sobě dobří a snažili se jeden druhému porozumět. A když už jsem byla v nemocnici, rozhodla jsem se také zapsat do registru dárců kostní dřeně. Vyplnila pár papírů a darovala krev. Byly doby, kdy mě musela při odběru krve držet doktorka, sestřička i maminka. Dnes už jsem to ale zvládla bez křiku i slziček. A ještě aby ne, jsem přece hrdinová. A ani to nebolelo. A tímto bych vás také ráda, moji milí diváci, vyzvala, pojďte do toho také, do Českého národního registru dárců dřeně. Můžete někomu i zachránit život. A to přece musí být skvělý pocit, ne? Tak se mějte krásně a zase na viděnou.